Prosím vás, ty koťa, bacíš, nejko dajš. Má, zůž to plastično cvíče? Plastično je volko, synko. Ten čípej, můž to ťapat i na můj úzeš. Káje slikata. Slikata, káje slikata. Káje měli. A, daj tebe. Má. Volná, že se půjde. I no usmíla sopa, co má. Mám. Kamu se vi kako naši? I love you. Odkud ja znam, bre, sinku, se kjerove tatko ti včera mi rekao. Ni po vaši, ni po naši. Toku, izlegova jedna mu še baca. Ajde, majka, ne stige. Ama sega, ja žalam paca.